Takže dobrý den. Dnes budu dělat rozhovor o financích. Vy víte, že si občas pozvu nějaké hosty, se kterými dělám i rozhovory v tištěné podobě. Tentokrát je to i ve formě videorozhovoru. Měl by to být rozhovor s Tomášem Baťou, ale Tomáš Baťa už bohužel nežije téměř 90 let. A takže bude tento rozhovor dělaný s člověkem, který je na Tomáši Baťu expert, Gabriela Končítíková z nadace Tomáše Bati, autorka 10 knih o Tomáši Baťovi. Hezký den. Krásný den, zdravím vás. Sedíte přímo ve Zlíně, předpokládám? Ano, přímo v Baťově vile. A vlastně teď se tak jako pomyslně nacházíme v knihovně u Baťu. Tento rozhovor bude šířen sociálními sítěmi. Kdyby dnes žil Tomáš Baťa, používal by podle vás sociální sítě? Myslím si, že bezesporu ano, protože využíval jakýkoliv nástroj, který de facto vám může sloužit jako médium, ať už prostě k prezentaci toho, co činíte, anebo vašich myšlenek. A firma Baťa velmi dobře pracovala s médií. Byl to vlastně rok 1918, kdy začali vydávat vlastní noviny, vlastní nejprve interní noviny, potom ty, které vycházely i běžně ve veřejné síti, protože Baťa je zastáncem toho, že je potřeba lidem pozitivního myšlení, pozitivních podmětů a že to, co si pouštíme do hlavy, se pak propisuje prostě do výsledků naší práce, do toho, jaká je z nás cítit energie. Takže firma Baťa sdílela ve velkém tipy, triky na to, nejenom jak jako lépe fungovat v životě, ale také jak fungovat v biznise, takže oni mají přes 10 vlastních periodik. Baťa, průkopník filmu, filmové reklamy, prvních video, seminářů de facto, instruktážních videí. Takže myslím si, že Baťa by byl jeden z takových trendsetterů sociálních sítí a vůbec využívání internetu, protože pro něho cokoliv, co urychlilo čas a usnadnilo práci, tak mělo neskutečně přidanou hodnotu. Takže by měl firemní účet na Facebooku, měl by YouTube kanál a ještě by byl i na Instagramu a pro jistotu na LinkedInu. Já si myslím, že by si založil nějaký vlastní. Vlastní sociální síť pro své pracovníky. Tomu by se dalo i věřit. Čili je otázka taková, že jaký byl jeho vztah k technologiím obecně? Miloval je. On jako prostě, jako už jenom to jeho heslo, lidem myšlením, strojům dřinu, on říká jako v 30. letech, že de facto lidské ruce jsme nahradili strojem. Lidské myšlení bude nahrazené strojem. On říká, že to, co se nikdy nedá nahradit, tak jako je lidské chtění, lidské srdce, to jako o tom se třeba dneska ještě nehovoří tak často, že ta firma Baťa technologie, které nahrazují a lidskou manuální práci a lidské přemýšlení nebo de facto jakoby tu a práci, která je prostě potřeba vykonávat hlavou, tak oni úplně akceptují, že to bude nahrazeno. A on říká, že jako nikdy nesmíme přijít o tu vášeň lidí a touhu vymýšlet ty nové věci. A že k tomu potřebují prostor. My, nebo takhle dneska, když mám firmy, ve kterých konzultujeme odkaz Baťa a oni zavádí některé principy, tak opravdu fakt jako na denní bázi zjišťujete, že my jako těm strojům dneska dáváme to myšlení a lidem dřinu, že se to trošku jako začíná obracet prostě špatně, že jako ten Baťa říká ne, jako přesně naopak. A cokoliv, jakákoliv technologie, jakákoliv inovace, která dokáže ušetřit čas, za to byly u Baťů největší odměny. On se potom fakt jako stává průkopníkem toho stahovat ty technologie do Zlína. A když už to jakoby nestačí, tak i ty, co jsou prostě světové, oni začínají zlepšovat. Teď potom jsou fakt jako 30. roky dál, kdy prostě firma Baťa už zakládá vlastní výzkumné ústavy, kdy prostě on jako bez vědy a výzkumu to nepůjde nikdy dál, jo? Protože on si uvědomuje ty limity, které ta výroba má v daný čas, konkrétní dobu a že jedině čím to můžete posunout dál, je určitým zlepšením. A celé to právě dneska si často lidé myslí, že to u toho Bati často vedlo jenom k tomu, aby prostě bylo víc času na práci. Tam se vůbec moc nehovoří o tom, že Baťovi šlo o to, aby lidé měli víc času na odpočinek. Protože odpočatý člověk má víc prostoru k tomu, aby mohl kreovat nad tím, jak něco vymyslet líp, něco udělat jinak, je z něho cítit úplně jiná energie. A takže Baťa inovace. A to on se vlastně naučil, když byl na
dvakrát byl v Americe, vlastně podruhé si zřejmě přinesl tuto myšlenku. Ono inspirací pro péči o zaměstnance mu prý byla firma Endicott Johnson. Víme o ní něco? Jemu bylo inspirací spoustu firem, včetně jakoby Fordovy i velmi drobných firem, které prostě fungovaly v Americe. Tam on třeba fakt jako objevil sílu reklamy, protože mnohdy navštívil některou konkrétní firmu a čekal, že to bude opravdu nadstandardní fabrika jako velkých rozměrů, protože by to odpovídalo té inzerci, kterou jako zachytil. Ale zjistil, že je to třeba fakt jako rodinná dílna, ve které pracují 4 lidi. Vaťa si přivezl z Ameriky spoustu typů. Neinspiroval se jenom v Americe, inspiroval se taky u Boše v Německu, inspiroval se u Rothschilda tady u nás prostě jako v České republice, v těch pobočných závodech. Takže těch inspirací bylo bezesporu víc, jo. Konkrétně tady tuhle, nevím, nemám z ní nějakou konkrétní prostě nějaký příběh nebo podobně, že by si nějakou konkrétní věc přinesl právě odtud. Rozumím. V porovnání s Fordem vlastně Ford se zaměřoval víc on tak urazil teorii, že prostě když poskytne zaměstnanci dobré pracovní podmínky, tak to stačí. A Baťa měl názor, že vlastně to nestačí. Vnímám to tak správně, toho Forda? Vnímáte to velmi správně. Jste jeden z mála, kdo to jakoby definoval ten krok přede mnou. Takhle vlastně média i v 30. letech, třeba francouzský tisk opravdu píše o Baťovi, že je evropským Fordem a že toto přirovnání je poklonou pro Forda, což jakoby z dnešní optiky, jako prostě já říkám, Baťa být Američan, tak oni ho mají jako asi glorifikovaného úplně všude, protože on měl neskutečný přesah. A přesně tak, jak byste to řekl, tak já to přibližuju i svým posluchačům nebo kohokoliv, kdo se mě na to zeptá, jaký je rozdíl mezi Baťou a Fordem. Tak dobové články říkali, že Baťa je poličtěný Ford, ale já zastávám tu teorii, co říkáte vy, a říkali i Antonín Cekota, což byl velmi blízký přítel Tomáše Bati a vlastně šéf-redaktor baťovského tisku, kdy oni opravdu říkají, že Ford je zaměřený na to, vytvoříš perfektní pracovní podmínky. A Baťa, on tu teorii posouvá ven z té firmy, to je ten přesah celého systému řízení Baťa nebo de facto filozofie Baťa, kdy on říká, ty nepotřebuješ lepší pracovníky, ty potřebuješ lepšího člověka, ty potřebuješ lepší lidi celkově. A ty se musíš zajímat o to, s čím ti ten člověk do té firmy přichází. Jestli je odpočatý, jestli je dobře najezený, jak mu to funguje doma, v jakém je psychickém rozpoložení. Protože to se ti všechno přesune do té firmy, to se ti všechno propíše do toho výrobku. Zároveň, co ten člověk prožije v té firmě, s tím potom on zase odchází domů a to se pořád točí dokola, jako by ten denní prostě cyklus. A že úkolem té firmy je vytvářet ty nejlepší životní podmínky pro ty své spolupracovníky. Nejenom ty pracovníky. Proto stavěl domy pro své zaměstnance, proto obchody, když udělal výprodej za 50%, tak současně nabídl 50% slevu na základní potraviny ve svých obchodech pro své zaměstnance, aby jim to nějakým způsobem vykompenzoval, protože on jim vlastně už 40% snížil mzdy současně. Takže jim i nabídl takhle, aby nebyli, aby měli z čeho žít. To je ta Baťova reakce vlastně na tu krizi, která vlastně přichází v 20. letech po vlastně první světové válce. A tehdy si Baťa uvědomuje to, že nemůžou být slevičková firma, že se takhle nedá plánovat biznis. Že jestli jednou už ty boty slevnil o 50%, tak už vždycky bude muset zůstat na té ceně nebo o něco nižší. Že to chování zákazníka je de facto stejné jak dnes. My už když dneska jednou někde dostaneme slevu, většinou očekáváme, kdy ta sleva přijde znovu. A on říká, že přesně takhle bude přemýšlet jeho zákazník. Že bude čekat na to, až bude firma Baťa opět v takové krizi, že bude muset slevnit o polovinu. A že takhle se to prostě plánovat nedá. Takže on už právě zůstává na těch polovičních cenách. Zároveň se v té době zaváže k tomu, že ty mzdy zase vrátí na tu původní a zároveň se chce vrátit k původnímu tempu prostě nebo objemu výroby. Takže pro něho je to de facto jako úplně, to se nedá, jako by laicky řeknete, jo.
ale on v té době vlastně začíná ve velkém využívat inovace, kompletně vlastně přetvoří řízení těch dílen a tehdy, já vždycky říkám, že fakt jako vesmír má Baťu rád, protože on už má po svém boku Dominika Čiperu, což on je ekonomický mozek firmy Baťa, do dnešní doby velmi jakoby nedoceněná osobnost celého toho odkazu Baťa, Dominik Čipera. S tím oni se de facto taky jako potkávají náhodou v životě, ale tak se říká, že ty náhody neexistují. A Dominik Čipera je ten, kdo mu opravdu pomůže po de facto téměř 25 letech v podnikání ukotvit tu účast na zisku a ztrátě a samosprávu dílen tak, že to začne šlapat. A to vlastně byl ten způsob, že zaměstnanci fungovali v menších týmech a v okamžiku, když se jim něco pokazilo a vytvořili třeba ztrátu, tak ji museli zaplatit ze svých vlastních peněz. Které jste si ale dopředu naspořil na svém kontě, než vás vůbec pustili do tohoto systému, protože firma má zásadu. Nikdy nesmíš produkovat dlužníky. Neexistuje, aby prostě tví zaměstnanci se v práci zadlužili. To nejde. A teď, jak to chceš udělat, když jako tým a zároveň ti platí zásada, že firma nikdy nesmí utržit ztrátu. A to je celé kouzlo, to je účastí na zisku a ztrátě. A nebo vůbec toho, že fakt byste si u Baťu, mzdy se vlastně vypláceli týdně, byste týdně vám vždycky dali o těch 10% míň, ty jste si musel povinně spořit a vy, než jste se dostal na nějakou kariérní pozici, vy jste ji musel garantovat finančně. Takže vy, když jste třeba opravdu chtěl být šéfem dílny, vy jste na svém kontě musel mít určitou částku, která odpovídala té vaší pracovní pozici, což se říká, že v přepočtu na dnešek to bylo zhruba kolem od 100 do 200 tisíc euro, jo, kdybychom to řekli, ať nám rozumí slovenský posluchač. A kdyby tak v korunách se říká, že zhruba od těch 3 do těch 5 milionů jste museli mít na účtě v té době, přepočtu na dnešek. A to odpovídalo tomu, že by celá ta dílna tu směnu jela špatně, nepřišlo se na to, kde vznikla ta chyba v té hierarchii a ten šéf by tu ztrátu prostě nesl, tak ona se strhla z těch jeho uspořených peněz. To je i odpověď na to, jako proč jste se do vedoucích pozicí dostávali třeba fakt po 5-10 letech u Baťů. Kromě toho, že jste fakt jako museli být velmi kvalitní člověk po té osobnostní stránce, že oni úplně stejnou vahou hodnotí, kdy co všechno umíte s tím, jaký jste. Jestli jste prostě fakt rovný, čestný, umíte jednat s lidma, jak znášíte požadavek, jo, jako x věcí. A do toho ještě ty úspory. Vy jste si museli naspořit, takže ono to trvá, než vy třeba fakt jako naspoříte milion, dva, tři. A vy prostě rostete, protože vy, když jakoby tam máte jenom tu minimální částku, což je třeba těch 70 tisíc v jejich době, většinou jste tam měl třeba 90, 100. Protože když se vznikla nějaká běžná chyba, která se rozpočítala, vy kdybyste šel pod tu hranici těch 70 tisíc, vy byste musel odejít z té pozice, uvolnit ji někomu, kdo na to ty peníze má. Šel byste třeba o stupeň o dva níž a až byste ty peníze zase viděla, můžete se vrátit na tu pozici toho šéfa, pokud v daný moment bude volná. Jo? Takže vás to prostě nemůžeš zodpovídat za práci, kterou negarantuješ finančně. A tady tyhle mechanismy de facto je dovedly k tomu, že lidé, to jim to našlo jak kdyby spojovací bod mezi tím, kdy jedete to nejrychlejší možné tempo výroby s minimální zmetkovostí. Protože mu nešlo jenom o to, aby lidé jako pracovali rychleji, tohle, ale z minimální zmetkovostí, protože fakt jako největší ztráty jsou na materiálu, protože ty vlastně platíš pracovní dobu lidí, fixní náklady a všechno za věci, které neprodáš. A Baťa říká, že vždycky můžeš platit jenom za výrobek, který dál prodáš. Jinak je to prostě ztráta na všech frontách. Takže tam je x takových jako faktorů. Jako... Ono by, ve skutě vlastně to... Bylo to i docela tvrdý systém, je třeba říci. Lidé se to museli akceptovat. Víte co? Spravedlivý. Když prostě nevznikají chyby, my ti vyplatíme ty nadstandardní peníze. Ale my ti nemůžeme platit nadstandardní peníze, když musíme platit za sanaci těch chyb. Tak to by měly být placeni politici. Tak to nevím, jestli bych vás nadchla Baťovým přístupem k politice, protože on, když se stal tím starostou, města Zlín, kdy jako on řekl, buď budu starosta, nebo tam nebudu, protože já se nebudu s nikým dohadovat. Takže on založil v roce vlastně 23, byli poprvé zvoleni vlastní stranu Baťovců, nechal se napsat do poloviny té kandidátky,
A buď to prostě budu šéfovat, nebo tam nebudu. Já se nebudu s nikým hádat. Jako to už je doba, kdy on je takový jako nekompromisní. Tak oni je samozřejmě zvolili. Neexistovalo první, co zrušil, tak odměny. Všem, kdo byli zvoleni za stranu Baťovců, neexistuje platit mzdu za to, že prostě, nebo plat, vykonáváš veřejnou funkci. To je projev důvěry lidu vůči tobě, že ti svěřují tu moc, že můžeš rozhodovat o jejich blahu a o tom, jak by se měla jako rozvíjet to město. A to má být určeno opravdu lidem, kteří si dokáží ty peníze vydělat jinde. Nejdou to dělat pro peníze a je tam x jako dalších faktorů. Ale on říká mi, je, dobře platíme ve firmě, existuje, aby byly ještě placeny z veřejných jako financí, takže tam vůbec ne. Zajímavé. Teď mi to jenom připomnělo úplně od věci, ale tematicky. Před druhou světovou válkou piloti ve Velké Británii byli většinou z zámožných rodin a z toho důvodu plat, který dostávali jako za svoji práci, v podstatě byly jenom takové kapesné. A když se českoslovenští piloti za druhé světové války dostali do Británie, tak měli problém s tím, že ty peníze jsou velice malé. Ale oni prostě Britové, že jim nemůžou dát jiné peníze, než dávají britským pilotům. A ten systém už měli takhle z velice podobného důvodu, protože vlastně ti lidé, piloti, které oni měli, tak předpokládali, že peníze mají a že je nepotřebují. Takže toto je něco trochu podobného. Jo, to vlastně předpokládalo se, že oni si ty peníze vydělají ve firmě Baťa a nepotřebují potom nějakou odměnu za to, že vykonávají ještě funkci. No, já jsem právě myslela, že se mě zeptáte na to, že jako spoustu pilotů právě v Británii, tak bylo vlastně ze Zlína a z firmy Baťa. Takže oni tak to jsem ani nevěděl. Tak oni měli vlastně vlastní výrobu letadel, vlastní letectví, pilotní školu a vlastně letectví bylo údajně jenom jeden jediný dotovaný obor ve firmě Baťa. Protože vlastně Tomáš Baťa neuznával to, že přijdete s podnikatelským nápadem, který je potřeba dotovat. To se vždycky jako jenom chviličku. A pokud to třeba během roku na sebe nevydělalo, běžně ten projekt ukončili, zařízli. To prostě bylo vnímáno jako něco normálního, že přijdete s nápadem, který bohužel jako se fakt jeví, jako že nebyl úplně dobrý, nebo není rentabilní, není na něho správná doba. Firma s tím nemá problém to prostě zaříznout. Oni zase jako mají úplně mechanismus na to, jak to celé odkomunikovat a podobně. Ale letectví bylo vlastně jediný dotovaný obor, protože v něm Tomáš Baťa spatřoval jako naprosto něco fenomenálního, kdy se i rád řídil takovým tím, nemyslím si, že to bylo úplně baťovské, že bylo spíš takové jako to heslo československých prostě letců v té době, kdy jako opravdu moře je na, vzduch je naše moře. A Baťa říká, my máme moře, ale máme vzduch a pro něho cokoliv to zkracovalo cesty, tak prostě bylo neskutečným benefitem. A tady je taky jako takový ten paradox, že on údajně měl strach z létání, bál se létat, ale věděl, že když jako lídr létat nebude, tak v životě své obchodní zástupce jako do letadla nedostane. Že ten lídr je vždycky sledovaný tím svým okolím a pokud on něco nedělá z nějakého důvodu, nemůže to chtít od svých lidí. Takže oni říkali, že vždycky litovali ty piloty Tomáše Bati, protože si údajně zpíval kostelní písničky, když zlétávali. A pro jako úplně údajně, jako ten zpěv nebyl jeho silná stránka. Toto mě připomíná. Nedávno jsem měl schůzku s generálním ředitelem jedné společnosti na Slovensku. A než jsem ji navštívil, tak jsem se podíval, jak je na tom ta společnost na sociálních sítích. Nebyli nějak příliš silní na sociálních sítích a tento sám generální ředitel nebyl vůbec na sociálních sítích. Já jsem mu při této diskuzi přímo řekl, že dokud on nebude na sociálních sítích, tak jeho zaměstnanci nebudou a jeho společnost nebude na sociálních sítích prosperovat. Jako je to jedna z takových, protože víte co, to navazuje vlastně na tu myšlenku Tomáše Bati, kdy on říká, že vlastně nejsme schopni nikdy trvalé změnit chování lidí nějakým jakoby příkazem, rozhodnutím nebo povídáním. Pokud nepůjdeme sami příkladem. Tam jako jedině, on říká jedině osobní příklad, jinak to prostě nefunguje. Hmm. A on říká, že jako opravdu u toho lídra, nebo to je taká jejich jakoby dobový předpoklad. Hmm. Oni říkají, pokud je lídr nadšený, tak je velmi úspěšný, pokud alespoň z poloviny dokáže natchnout svůj tým. Že pokud nejste autorem myšlenky, kdy vy jste vlastně hnaný dopředu touhou realizovat tu myšlenku,
ale jenom jste vlastně v týmu, kdy naplňujete myšlenku a touhu někoho druhého, jste toho součástí, že pokud jako fakt ten entuziasmus poru, to je 50%, je to dobrý lídr, že je to prostě normální. Já chci mluvit také trošičku o penězích a o Baťově bance, ale ještě mi nedá jednu otázku. Co by Baťa dnes vytkl současným politikům? Já nevím. Víte, co mě se vždycky všichni ptají? Co by Baťa dělal dnes? A já tak vždycky všem říkám, já nejsem Baťa, já ho studuju. Já si myslím, že kdyby, nemůžu říct, že by to udělal, jo, jako to vůbec, ale tak, jak ho máme navnímaného, nebo jak ho známe a známe tu filozofii, tak víte, co vůbec třeba to vnímání lidí je dneska neskutečně podobné, jak v těch 30. letech. Víte, když se Baťa nechal vlastně zvolit starostou, tak všichni předpokládali, že to udělal z jediného zjištného důvodu. Víte, jak dneska ty motivy, dneska, když jde podnikatel do politiky, tak vám řeknou, no tak on chce ještě víc pro sebe, jo. Tam a úplně stejné předpoklady byly vlastně v té době Tomáše Bati. A on třeba právě, že to je taky baťovská zásada, že nic, žádný důležitý dokument, důležité něco, co potřebujete odkomunikovat, nesmí být delší jak jedna A4. Protože nesmíte baťovsky plýtvat časem druhých lidí. Buď dokonale vybrousíš tu svou myšlenku a tím pádem prostě jako už představuješ jako tu jasnou vizi, anebo zatím s tím ty lidi neobtěžují. A tak, protože ještě to nemáš utříbené, pokud to nejsi schopný jako na jednu A4. A Baťa právě takhle má postavený politický program v roce 23. V těch volbách. Jedna A4, 10 bodů. Najdete to všude volněji ke stažení, jo, a tam je x věcí. Já teď plácnu, ale on tam má také konkrétní věci, jako opravíme chodníky, zavedeme elektrifikaci, uděláme tohle, uděláme tamto. Po uplynutí toho volebního období on si opět stoupne před ty lidi. Už to, že on když fakt s kýmkoliv komunikuje, vždycky je tam ten obličej, vždycky je to vidět a je to Baťa, který říká něco. Já jsem třeba nebyla schopná odpovědět, když vlastně nastala ta tragická událost s panem Petrem Kellnerem. Tak pro spoustu lidí měli tendence je srovnávat v letošním roce, protože to byla stejný věk úmrtí, 56 let, významný podnikatel v úzovkách letecká havárie, jo, ten helikoptér, ten letadlo, ale prostě jako velmi, a říkám, já to nedokážu srovnat, protože Baťa třeba byl opravdu ten, kdy pro nás ten Petr Kellner byl takový jako velmi nečitelný, anonymní, všichni jsme věděli, že existuje, asi kterému patří, ale on nežil veřejný život. Když to Tomáš Baťa ano, on zastává to, že za každým jakoby rozhodnutím, firmou, činem musí stát jeden konkrétní člověk. A to je to, co on říká, že když jdeš do podnikání, je to jedna z největších lidských jak kdyby stupňů odvahy, protože ty do toho dáváš svoje jméno, svůj obličej. A on zatím pevně stojí. Proto on opravdu po tom uplynutí volebního období si opět stoupne před ty lidi a říká, splnili, desítka jediný bod, nesplnili. A tam ta desítka byla, něco v tomto změní, jako nebudu to citovat úplně přesně, ale že firma Baťa transparentně veřejnosti prokáže všechny účty, které a faktury, které vystaví vůči městu, aby nenastaly prostě domněnky, že si tam firma prostě nějakým způsobem pere peníze, dohazuje kšefty a podobně. Firma Baťa za to volební období neučinila ani jeden účet vůči tomu městu, takže to nemají co předkládat. A oni to vlastně všechno vzali na své náklady. Mu šlo o jediné, aby ta správa města, která byla taková z části antibaťovská, protože lidé, my prostě máme tu československou podvahu, lidé vám odpustí všechno. Tak jak to říkala fakt... Kromě úspěchu. Jo, nějaký krásný článek o Boženě Němcové. Všechno ti odpustí, jo. To, že prostě jako měla bokem milence, že tohle, že tamto, všechno ti odpustí. Nikdy ti neodpustí úspěch. A u toho Bati to prostě platí fakt jako dvojnásob. Kdy prostě spoustu rozhodnutí, které ve Zlíně mohly být udělány a sloužily by veřejnosti, tak prostě ne, to se dělat nebude jenom proto, že zatím stojí Baťa nebo Baťa a to byly takové rozhodnutí typu jako dáme lavičky, jo, prostě po městě, aby si lidi měli kam sednout. Politické to, věci, tak, ano, rozumíme tomu. A to město vám řekne, ne, my to nechceme, jo, jako to říkám prostě jako příklad, protože prostě proto. A není tam ten důvod. Takže on ten Baťa zatím vždycky stojí tím obličejem
A vždycky to prostě musíš fakt jako předložit, doložit. Takže jestli by asi něco, jakoby, tak těm, a to je, víte co, i celá filozofie baťovské služby. Kdy ten první stupeň je, prvně fakt vybuduj sebe, potom vztahy se svou rodinou, potom se svými spolupracovníky, potom posluž zákazníkovi, potom firmě a až potom běž do veřejného života. Takže oni fakt říkají, že až v momentě, kdy ty jsi hotový člověk, ty můžeš jít do veřejné funkce, protože oni tam mají ten princip toho, osobní příklad. Ten politik vždycky musí být osobním příkladem a pro ně je to morálním člověkem, transparentním, zdravým, silným, rodinný, jak kdyby prostě fakt, že máte vztahy, rodinu, jste ukotvený, jsou za vámi výsledky vaší práce. Takže prvně bych asi fakt řekla, jako vybudují prvně sami sebe, potom do politiky transparentnost. Pro něho je to úplně alfa a omega, protože tím pádem vyrazíte zbraň z ruky úplně komukoliv. Oni nad tím nemusí lidé přemýšlet. Jestli kradete, nekradete, ono je to vidět na první dobrou. Jestli je to prostě, že ten obchod děláte jenom sami pro sebe, na první dobrou. Víte, to je jako těžko v dnešní době, protože třeba fakt Baťa často se traduje, že vás propustili za sebe menší přešlap. Že jste prostě přišel třeba opilý do práce, okamžitě aféra, propustili by vás. Není pravda. Oni hledali příčinu, proč se to stalo. Když třeba fakt zjistili, že jako k tomu byl opravdu velmi silný osobní důvod, oni to uměli vyřešit. Oni si velmi fakt jako cenili člověka, který ve firmě vyrostl. Oni měli dobře ekonomicky spočítané, co je to stálo, když je tam třeba člověk 2-3 roky. Za co vás propustili? Úplně bez mrknutí oka. Nikdo to ani prostě jako neřešil, pokud to bylo prokázané. Nikdo o tom nediskutoval a nikdy by za váma nikdo nepřišel. Hele, tak to s ním zkusme ještě jednou. Je krádež a úplatek. To je pro Baťu vada charakteru. Přesto nejede vlak. To prostě pokud to člověk udělá jednou, tak Baťa říká v podmínkách, které my tady máme, kdy máme tak silné osobní oddělení, tak silné sociální oddělení, protože Baťa nabízel lidem bezúročné půjčky, jo, prostě, vyřešení prostě, tam finanční gramotnost, to je úplně průřezové téma, alfa, omega, kterou učí děcka už potom ve školkách, na základní škole, nově příchozí, vás prvně učí počítat a oddlužit. No pokud kradete v takové firmě, která se vás snaží vést k finanční a mentální svobodě, to je někde chyba ve vás. To už ta firma není schopná opravit. Takže jako to dneska, jak vidíme všechny, a teď jako já nevím, být politik, rozvést se, mět milenku a podobně. Oni klidně asi by rozvod uznali, asi by neuznali prostě milenku bokem a podobně. Protože oni říkají, toto všecko, ty jsi osobním příkladem v každý daný moment. Oni prostě neustále apelovali na takové to opravdu chování člověka, kdy něco se v životě změní, umějte to přiznat transparentně, vyřešte to, řekněte, jak to je, lidi vám to odpustí, ale nelžete jim. Nemůžete, jak kdyby fakt jako kázat tu vodu a pít u toho víno. To prostě v ten moment ztrácíte pozici toho lídra, ztrácíte všechno a hlavně vy ztrácíte důvěru. A Baťa říká, že důvěra, to je úplně základ, se kterým ty můžeš pracovat s jinýma lidma. Protože pokud jim nevěříš, pokud ty nevěříš vlastním obchodním partnerům, zákazníkům, zaměstnancům, tak ty celou dobu vlastně přemýšlíš jenom nad tím, kdo tě jak kdy okrade, ošmelí, co kdo udělá špatně. Tím pádem ztrácíš maximální množství energie na to, kterou bys mohl soustředit k tomu, jak svůj biznis udělat lepší, to ty vůbec nevnímáš, ty jedeš jenom to, že hlídáš, aby ti někde něco. Že se nedá žít. Připomínáme to některé politiky momentálně, které máme na Slovensku. Jak jste hovořila o tom, že všechno přehledně na jedné A4, tak mě napadlo, že v pojištění existuje takzvané IPIT tlačivo, což je taková vlastně, o čem to je na jedné A4 maximálně na dvou shrnutí celého produktu. A vlastně, kdyby žil Tomáš Baťa, tak by pravděpodobně zrušil veškeré podrobnosti k smlouvám a jel by jenom na to IPIT tlačivo. A to by se přímo podepisovalo. Ale víte co, že i všechny ty podrobnosti k těm smlouvám, a tak to, jako, on se vždycky ptá, co to v těch lidech vzbudí. Jo, jakože to je... Proč... Jak měl Tomáš Baťa názor na pojištění, na pojišťovny? Tak on to jako vnímal jako velmi důležité, hlavně co se týkalo, já teď nevím, to jsem si mohla připravit nebo dohledat, že on jakoby potom v jednu dobu
už i přestává pojišťovat ten majetek firmy Baťa od některého roku, ale to teď nevím, kdy přesně, protože věděl, že ty pojišťovny tam mají tolik kliček, že by z toho stejně nic nedostali, že jim to za to nestojí. On potom vlastně zakládá vlastní pojišťovnu, vlastní dvě firemní záložnu, ale co je třeba fakt zajímavé, že spolupracovníci firmy Baťa, aby jsme neříkali zaměstnanci, tak od určitého roku vlastně platí třeba dvojité sociální pojištění, dvojité zdravotní pojištění a dvojité důchodové pojištění, kdy vlastně to, co chtěl stát, Baťa považuje za takové minimum, že to těm lidem nikdy nemůže vlastně stačit v momentě prostě nemoci, v momentě nějakého sociálního problému a už vůbec ne na stáří. Takže vlastně firma Baťa si vedla i vlastní konta svých zaměstnanců v těchto položkách, kde vy, když jste zůstal prostě nemocný, vy jste byl na 100% platu, protože to šlo z toho, co jste si naspořil. To není, že by vám to firma dávala ze svého, ale oni vás učili na to připravit. Protože jestli s něčím oni v té době bojovali, tak si myslím, že s obdobným takovým problémem, jaký máme my dneska. A to je to, že jakoby lidé neznají hodnotu peněz v daný moment, a nebo je jich kolikrát i tak málo, nebo že když už je vyděláte, tak si je chcete maximálně užít. Že tam jakoby není nic do budoucna. Že je to takový to, jako někdy to ještě fakt zůstává, kdy i proč třeba fakt Baťa, když vyplácí mzdy týdně, tak je nikdy nevyplácal v pátek, protože věděl, že v pondělí by ti lidé byli bez peněz. Že rozumím. Utratíte, protože teď jsem to vydělal, teď to mám, honem si něco koupit, honem to užít a pak jste klidně celý měsíc prostě bez výplaty, bez peněz a zase živoříte. A toto Baťa říká, že to je mindset, který se musí prostě změnit. Takže oni tam fungují ještě úplně maličko jinak. No, že první prostě zaplatíte náklady na život, pak z toho prostě žijete, pak šetříte. A to on říká jako někdy rok 29-30, že vůbec jako, že stát není schopný vyplácet takové mzdy, aby vlastně člověk, když je potom v důchodu, tak mohl žít stejným standardem, jo? Jako do který byl zvyklý za toho aktivního pracovního života. Že to prostě nejde. Takže on vlastně říká, že už ty de facto děcka ve 14-15 letech, když začínají pracovat u Bati, tak si vlastně začínají spořit na penzi. Ano, to je vlastně ta Baťova škola a oni současně už, oni i studovali a učili se a současně pracovali při tom a současně snažili spořit. Můžete k tomu říct trochu víc, jak tohle to fungovalo? Tohle bylo vůbec moje první téma, které mě přivedlo k Baťovinám. Vůbec, tak já všeobecně říkám baťovské filozofie a všemu, co s tím souvisí. A moje maminka, když si přečetla tu knížku Baťovský zlín mladé ženy a potom mladí muži, což jako to je název těch studentů, tak mi říká, Gábinko, toto v životě nikdy. Baťa byl tyran, nikdy bych tam svoje děcko nedala. To bylo něco ale fantastického, protože vás to fakt jako... Já nevím, jestli jsme to dneska zvládli absolvovat, protože to bylo... Jsme se vejít do 5 minut s tímto tématem. Velmi náročné. Pointa byla v tom, že prostě opravdu vás přijali k firmě Baťa, mezi vámi, vaši rodiči a firmou byla uzavřena smlouva, že vás rodiče nebudou nijak finančně podporovat a vy naopak nebudete podporovat ty rodiče. Ve výjimečných případech jste pak mohli, protože nastala ta situace, že během prostě třeba půl roku jste vydělávali víc jak vaši za týden, jak vaši rodiče dohromady za měsíc. A první 2 roky jste si na ty peníze téměř prostě nešáhli. 8 hodin od 7 od rána do 5 večer, 2hodinová pauza na oběd, jste pracovali v továrně, jako fakt jste si na všechno vydělali. Pak prostě jste šli na 2 hodiny do školy, vždycky jste museli bydlet na internátech, bez ohledu na to, jestli jste někde od Tater nebo přímo ve Zlíně, abyste byli neustále v tom režimu. Vy jste neustále 3 roky byli pod dohledem, že vás někdo hodnotí, že vás někdo vede a na každém vašem kroku záleží. Za 3 roky to z vás prostě vybudovalo člověka, který měl perfektní sebedůvěru, dokonalý přehled o tom, co frčí ve světě, plyně 2 jazyky a hlavně vás to naučilo v těch prvních 3 letech manuálně pracovat. Vy jste byl v 18, ve 20 hotový na to jít klidně šéfovat těm lidem, kteří pracují manuálně celý život, protože jste si vážili jejich práce. Dodalo vám to odvahu, dodalo vám to nadhled, ale hlavně vám bylo třeba jako muži 22 let a vy jste měl v přepočtu na dnešek zhruba
ty 4 miliony korun. Pro ty holky to byla třeba pecka, pro ně to byla finanční svoboda. Vy jste se nemusela vdávat, protože si vás bral někdo movitý, protože jste neměla věno. Vy jste si v pohodě zaplatila bydlení ve svých 22. Je to dostalo úplně někam jinam. A tehdy třeba padla moje naivní otázka, proč ty peníze neutratili. A oni věděli, že já o těch Baťovinách ještě nic nevím. Protože on by nemohl jít na nějakou vyšší pozici, protože na to nemá ty peníze. Takže on věděl, že jestli chce třeba během 3-4 let mít ředitelskou pozici, on to nemůže utratit. A to jako 10% vám to úročili, takže vy jste byli schopni de facto žít z pasivního příjmu jenom úroku u Baťu. Úplně pohodlně. To jste živořili. To je takto vysvětleno, komplexně jsem to ještě neslyšel. Velice zajímavé. Jedním absolventem Baťovy školy byl mimo jiné i slavný sportovec Emil Zátopek. Známe ještě další absolventy? Na druhém pólu třeba Milouš Jakeš, taky absolvent Baťovy školy práce. A jako tak to úplně z těch známých, nevybavuju si, jako, že by to byl někdo úplně, vím, že tam bylo ještě pár vlastně olympijských potom sportovců, de facto, nebo olympijských, takových jakoby našich významných, těch prvorepublikových, jo. Potom jsou to spíš jména, které jakoby jsou fakt zajímavé pro nás v rámci toho tématu Baťa, tak víme, že jsou to i potom lidé, kteří fakt jako třeba po roce 45 dokázali zastávat vysoce postavené funkce. To byla třeba věc, která mě jako zajímala, jak vlastně fungovali. Tehdy jsem třeba fakt jako pochopila to, že i to vnímání těch Baťovin, kdy oni mi říkají, víš, hrdinou není jenom ten, kdo je prostě disidentem v dané době a nesouhlasí vůbec s ničím. My jsme ty vysoké posty přijali opravdu proto, že jsme třeba fakt věděli, že spoustu svým přátelům i z té baťovské éry dokážeme pomoci, zachránit a podobně. Mě to naučilo ještě úplně jinak jakoby nahlížet na tuhle éru. No. Mm-hmm. Ale Emil Zátopek je určitě jako bezesporu takový jeden z nejvýznamnějších. Mm-hmm. Je známo, jak sám Baťa zhodnocoval vlastní finance? Vždycky je vracel do té firmy, že by je vyloženě jako účelně... Používal firmu. Mhm. A je známo, jaká byla v té době inflace? Ne, nevím. Nebo jako určitě je, ale já netuším. Mhm. Baťa zažil i mnoho pádů. Dají se některé zmínit a říct, co se z nich naučil? To je de facto té úžasné téma. Vím, že byste mi na něj opět dal pět minut. Tak. A ať už jsou to ty osobnostní nebo ty velmi osobní pády, kdy mu neustále někdo umírá nebo jako z těch blízkých přátel se zachová velmi nekorektním způsobem, tak jsou to věci, které ho formují pro to, jak zavádět jednotlivá opatření do firmy. A jinak, kdyby Baťa neměl krize, my o něm dneska nevíme. Když jakoby fakt jako vývoz, nebo je to, možná bychom o něm věděli, byl by možná úspěšný československý podnikatel, rozhodně by nezanechal takovou stopu ve světě, protože dnes, ať přijedete kamkoliv, oni jako moc neví, kde je Česko, když jako mluvím v zahraničí o Česku, ale jako Bata je jejich, jo, jako ti jsou z toho Brazilu. Na Sri Lance jsem viděl ceduly s nápisem Baťa, tak. I se můžou zbláznit třeba Brazilci, i Italové, oni jako nechápou, že Bata není jejich, to je přece jako jejich firma, jo. Tak tohle by se Baťovi nikdy nepodařilo, pokud by na něho nebyly uvalené takové embarga, takové clo, že on si vlastně uvědomuje, že ty boty tady už nemůže jenom vyrábět a prodávat a vyvážet z Česka. A vlastně to je třeba moment, kdy on opravdu v těch 30. letech začíná zakládat nejenom továrny, ale de facto celá města v zahraničí, po celé Evropě a dělá to podle mě geniálně, protože on tam přiveze tu filozofii, přiveze tu myšlenku, ten produkt, ale začíná to stavět s místníma. Takže najednou je to ten jejich Baťa, protože jejich děda vybudoval tuhle továrnu, tyhle baťovské domky. A tím pádem je to ten jejich Baťa. On to nikdy nedělá jakoby z toho pohledu toho dnešního globálního vnímání světa. On je globální podnikatel, ale vždy s lokálním působením. To je třeba jedna z věcí. Ta druhá věc, když prostě fakt jako
padla měna, všechno šlo o polovinu dole. Baťa šel chviličku předtím o polovinu dole, jo. Kdyby on neměl v sobě tu myšlenku, že hele, lidi už to nikdy nekoupí za 200, když to teď stojí 99, ho by to nikdy nenutilo vést k těm opatřením, které opravdu ukotvily tu účast na zisku a ztrátě tu samosprávu dílen tak, že to pak jako fungovalo naprosto jiným a opravdu excelentním. Nebyl by nucen přemýšlet, jak to udělat co nejefektivnější. Proto on sám o tom mluví, že vlastně díky krizím vyrostl. Že kdyby si měl znovu vybrat a mohl a před narozením on rozhodoval o svém životě, chce se znovu narodit chudým rodičům a chce to znovu vyšlapat, protože tě to nutí vymýšlet, prostě kreovat prostě řešení, na které by nikdy nepřišel, kdyby prostě to všechno šlo samo. Mm-hmm. On vlastně zemřel, jak jste zmínila, to otevírání městeček a firem zahraničí, on zemřel právě, když měl otevírat ve Švýcarsku. Melinu, když šel kontrolovat továrnu těsně před otevřením. Mm-hmm. Známe nějaké jeho výroky o financích, které jsou takové praktické v dnešní době? Taky desítky, jako, ale to je jako vůbec jako třeba člověk, který neumí hospodařit s vlastníma financema, nikdy nemůže prostě zodpovídat za firemní finance. Proto vás prvně naučili hospodařit. Baťa říká, chci, aby ve firmě pracoval člověk šťastný. Člověk šťastný je člověk svobodný. Člověk svobodný je bohatý a vzdělaný. Jo. Jak on prostě říká, že nelze zůstat trvale bohatý mezi chudými lidmi. Že to prostě nejde. Že jako opravdu musíte pracovat tak, aby bohatla ta společnost okolo vás. Tím pádem roste celá ta společnost, tím pádem se dá posouvat biznis, ale pokud neroste ta společnost, nerostou a nemění se ty její potřeby, máte limity v biznise. A tam jako i vůbec, jako i to, jak on prostě on říká, jako, že fakt jako československý člověk je báječný. A i díky všem svým negativním prostě vlastnostem, jakože jsme třeba fakt závistiví, chamtiví a tak. To je skvělé, protože chceme. Ty Baťoviny, oni to umí otoť. No, kde byl Baťa, když přišel do Indie? Přetvořil závist na touhu. A jako Baťa byl v Indii v háji, protože jim stačilo málo. Jim stačilo se dobře obléct a on vám nepřišel druhý den do práce, ten Ind. Protože on už má, jo. Tohle my nemáme, my chceme víc. A on má krásné moto. On říká, skromná žena, lenivý muž, no prostě pokud jako ta ženská nemá ambice, že chce víc, tohle líp, jinak, ona toho muže nemotivuje, nevede ho k tomu výkonu, jo. Ale zase, jako to zase musíme říct to Bčko, že ty baťovské ženy byly perfektně vychované v tom, že jako s drahou kabelkou si kupuješ, když tak tu kvalitu a to, že jich nemáš 20, ale máš jednu. Nikdy si nekupuješ úctu. Takže oni to, že vás naučili počítat, jo, tak vám zrovna u toho srovnali ty hodnoty, kdy finanční gramotnost jde ruku v ruce s hodnotama, které máte v životě. Že třeba fakt jako za peníze si můžete koupit pohodlí, zážitky, nekupujte si úctu druhých lidí. Jak dneska to třeba máme, že si fakt potřebujeme koupit drahé auto, drahé oblečení, odprezentovat se, protože pak si nás budou druzí lidi vážit, to vám Baťa řekne, že je úplně ten největší nesmysl. Souhlasím s tímto přístupem. Nikdy neuspokojí vnitřně a že sice jako můžeš jezdit v nejlepším bavoráku, bydlet v luxusním domě, pokud ty nemáš úctu sám k sobě, nikdy nepůjdeš večer spát s tím, že jsi dobrý, že tohle, že to stačí. Takže oni s tím pracovali úplně jinak. Mít tu úctu a potom je ti úplně jedno, jestli ta kabelka stála 500 korun nebo 5000 euro, protože ty jsi tam sám za sebe, za člověka. A to oni říkají v ten moment, jsi schopný unést kabelku za 5000 euro, protože ty úplně víš, že nejde o tu kabelku. Mm-hmm. Nedávno jsem měl webinář o finančních reformách, které se chystají na Slovensku. Řešili se tam živnostníci poměrně dost. Použil jsem citát Tomáše Bati o tom, že stát je tak bohatý, jak bohaté má živnostníky. Taky. Co on ještě dělal v rámci té finanční gramotnosti? Kdyby žil Tomáš Baťa dnes, co by nám navrhl, abychom udělali? Dokonalý přehled o našich výdajích, příjmech, plánované výdaje. Vy jste věděl, kolik vás stojí jeden den, každý.
Vy jste měl prostě dokonalý přehled o tom, kolik vás stojí energie, kolik vás stojí třeba voda, kolik vás stojí rozpočítané dárky na celý rok, a kolik nákladů nebo kolik jakoby financí věnujete do zábavy, do života, do všeho. Oni vás prostě fakt jako denně, vy jste o tom prostě měl přehled. Vůbec mít plánované ty výdaje, pravidelně si spořit po malých částkách, vždycky prostě mít řešení, jo, jako kdyby cokoliv nastalo, ale taky investování do kvality. To je třeba fakt jako přednáška pro mladé ženy, to jsou studentky Baťovy školy práce, rok 29, kdy oni vám tam říkají, prosím tě, nekupuj si domů kýčoviny. Nekupuj si domů prostě věci, které všude koupíš, spoustu kvanta nějakých sošek, doplňku a tak. Bere ti to čas, musíš to uklízet, investuj do jednoho cenného umění, na kterého vždycky, když se podíváš, tak tě to potěší a zároveň zhodnocuješ ty peníze, jo. Takže oni úplně, ale to třeba, co se týkalo oblečení, jako nekupuj si kvanta oblečení, prostě dneska bychom řekli z řetězců, jo, oni vám řeknou fakt jako měj troje šaty třeba na míru, ve kterých si připadáš fantasticky. I takové vnímání financí, protože Baťa, on jako má tomu, to jenom to nejlepší je pro nás dost dobré, jo. Kdy on prostě fakt jako říká, ta kvalita na úkor toho, že mít, takže on má opravdu ten minimalismus, jo, tady v těchto věcech, ale oni zároveň jako, když na to ty peníze máš, dopřej si, užij si, kup si to auto, vyjeď na ten výlet, jo, v těch 30. letech, jo, kdy oni totiž říkají, že jako i ta duše potřebuje být šťastná, že ten člověk se potřebuje potěšit. V pořádku dělej to. Nedělej to proto, aby dělal jako na své okolí dojem, dělej to sám pro sebe. Pro ten vzdělávat se. Mm-hmm. Mimo jiné. Tak no. A i vůbec, jako on má, na něco ti stačí věci běžné spotřeby, prostě jako to, čemu to, protože třeba my jsme teď nechávali, jako občas, když necháváme něco renovovat z baťovské doby, tak prostě zjišťujeme, že ať když to patřilo Tomáši Baťovi, tak je to úplně jako běžná věc z obchodu. On si nekupoval luxusní zboží, když to potřebujete jako fakt na denní potřebu, jako třeba lampa, křeslo, jo, jako on prostě ti to tady je, slouží to, využij to, jo, ale zas třeba jako fakt to umění a podobně, to jsou věci, které se zhodnocují. Mm-hmm. Využila jste i, poslední otázka, využila jste vy osobně něco z této Baťovy finanční filozofie a jeho učení gramotnosti na sebe? Téměř každý den. Jako to už prostě, když v těch Baťovinách jedete 14 let, to si začnete neskutečně natahovat. Protože já jsem třeba fakt viděla ty výsledky té baťovské filozofie v praxi po x letech. Já jsem zažila ty absolventy Baťovy školy práce, kdy oni ty přehledy o těch financích a zájem o ty finance vedli celoživotně. Takže to už vás potom vede k tomu přemýšlení o financích úplně jiným způsobem. Dobře, děkuji moc za tento rozhovor. Myslím si, že to je velice užitečné v dnešní době. Je velká škoda, že se přerušila ta linie výuky, kterou Tomáš Baťa vedl a kterou veřejnosti prosazoval, že jsme měli 40 let, jsme budovali socialismus a tím jsme se dostali někam úplně jinam. A teď možná naše děti budou mít trochu šanci to zažít víc. Hovořila se mnou Gabriela Končitíková z nadace Tomáše Baťy. Děkuji moc. Mějte se, díky moc.